strach nebo odvaha, co tě žene, pozemšťané? Dej mi zážehnici a možná přežiješ jako můj pejsek. Ne, ne, ne. Nikdy ti tu kostku nedám. No, to není moudré. No jo. Dobrý, držím tě, chlapče. Nepouštěj kostku. Odporné. Seme. Riskoval si vlastní život, abys ochránil kostku. Bez obětí není vítězství. Jestli nedokážu porazit Megatrona, musíš mi silou zatlačit kostku do hrudi. I já se obětuji, abych ji zničil. A nyní se schovej za mě. Jsme tu jen ty a já, Megatron. Ne, jsem tu jen já, Prime. Na konci dnešního dne zůstane jeden stát a druhý padne. Pořád bojuješ na straně slabých a proto ty musíš prohrát. Jsou tu za minutu. Máme tu naše mezi nepřáteli. Cíle budou označeny. Hele, nebudeme čekat. Jdem ty zmetky zabít. Boj, boj! A my z Detolu mají slabinu pod hrudníkem. Pořád čekáme. Běžte! Útočí! Yeah, yeah, yeah!